Ahoj, dneska vyjde video Ask Práža, ve kterém budu odpovídat na otázky fanoušků, kteří mi psali během tohle měsíce. Ale dostal jsem i jednu otázku, která byla podle mě až moc důležitá, abych ji dával mezi ostatní fanoušky a ona trochu zapadla. Takže na otázku od Jirky Ondruše odpovím v tomhle videu samostatně. Jeho otázka je, děláš časopis, máš několik facebookových stránek, točíš YouTube, chlape, co z toho máš? To děláš jenom zadarmo? Nebo tam je nějaký příjem? Nechci na nic narážet, jen mi přijde, že to musí stát hrozně moc času, aby se na tom jen prodělával, protože si do toho určitě něco vložil. Tak Jirko, máš pravdu, že jsem do toho určitě musel něco vložit, ale takhle. Abych ti odpověděl rovnou na tu otázku, tak momentálně do dnešního dne jsem to dělal zadarmo, s tím, že jsem neměl žádný příjem z časopisu, z videí, z facebookových stránek ani z ničeho jiného. Samozřejmě byly nabídky na sponsoring, byly nabídky sponsoring na videa, na facebookové streamy i na časopis. Konkrétně 3. Ale já osobně mám problém s tím, že já si to musím dělat podle sebe. Na jednu stranu je to asi dobře, na druhou stranu možná ne, ale já mám takový problém, že já nechci poslouchat někoho, jak to mám dělat. Protože když někdo dá peníze do těch videí, tak bude chtít mít kontrolu nad těma videma, ale to je se mnou nemožný. Pokud za mnou, i kdyby za mnou někdo přišel s větším balíkem peněz a řekl, Práža, tady máš prachy, takhle to budeš dělat. Tak já řeknu, tady máš prachy zpátky a tamhle jsou dveře. Tak to se mnou nefunguje a ani to fungovat nebude. Já jsem otevřený nabídkám na sponsoring nebo na spolupráci, ale musí to být pod podmínkou, že produkt, který dostanu, nebo e-shop, který dostanu na propagaci, já se s ním musím ztotožnit. Musím se mně líbit, mně osobně se musí líbit. To je naprostý základ. A zároveň člověk, který mi to nabídne, musí být natolik schopnej, nebo musí mě mít natolik odhadlýho, aby věděl, že mi do toho prostě nebude kecat. Že já si budu dělat to, co já chci, a nebudu dělat to, co někdo jiný chce. Že videa a i časopis nebo cokoliv jiného si budu dělat podle sebe, podle plánu, který mám já a s kterými pomáhají kluci z časopisu. Většinu rozhodnutí řešíme s klukama z časopisu, minimálně s vedením, s užším vedením, kde nás je 5. Tak to řešíme společně, ale určitě nechci, aby mi do toho kecal někdo zvenčí, kdo vůbec neví, jakou máme vizi, jakým směrem jdeme a co vlastně chceme dokázat. Takže takhle určitě ne. Každopádně, pokud nabídka na sponsoring bude, ano, ale musí to vyhovovat tomu, co chci já a s čím se shodnu a s čím budou souhlasit i kluci z časopisu. Tak další otázka, jestli časopis dělám sám, určitě ne. V časopisu je dalších 12 lidí, kteří píšou články a máme to nastavené tak, že každý admin nebo každý redaktor napíše jeden článek do časopisu. Každý napíše jeden a z toho dohromady máme jeden kompletní časopis. Já to mám zjednodušený v tom, že kluci jsou samostatní a ať už teď jsou individuální kvalitou jinde než většina redaktorů v profesionálních denících v Čechách. To je fakt. Takže já to mám ulehčený v tom, že já s nima nemusím úplně pracovat, všechno jim vysvětovat, hele, hráč běží sem, protože na druhé straně hřiště se stalo tohle. Oni už to ví, oni mají taktický přehled a to mě hodně zjednodušuje. Takže individuální kvalita je důležitá. A já už jenom koriguju v tom, že dávám jim konkrétní tipy, hele, tohle nebylo úplně ideální, bylo to na 98%, my nechceme 98%, my chceme 100%, chceme být perfektní. Takže tohle je, nebo s tímhle já jim vlastně pomáhám, aby to bylo úplně do detailů, jakou vizi mám já a za jakou vizi jdeme společně jako celý projekt Fotbal netradičně, protože není to jenom o časopise, je to i o videích, je to o facebookových příspěvcích, je tam toho fakt víc, než jenom ten časopis, který je ale momentálně hlavní. Ještě ale se vrátím k tomu, jestli to dělám zadarmo, tak zadarmo to dělám, ale nejsem charita. Ani kluci to nechtějí dělat navždycky zadarmo.
Takže 100% časopis se jednou spoplatní, ale momentálně bych chtěl mluvit spíš o tom, že dneska mám křest knížky. V Mostě mám objednaný klub, ve kterém budu křtít knížku. Bude to velká party, takže jestli to video vidíte teďka a jste někde ze severních Čech, určitě doražte do Mostu. Informace najdete na mojí facebookové stránce prajaoficial.cz. Bez pomlčky, sorry. prajaoficial.cz. Tam najdete všechny informace na Facebooku, takže pokud chcete, jste vítaný, přijďte, napište mi jednu zprávu na Facebook a můžeme pokecat. Každopádně, knížka se začne prodávat během příštího týdne, všechno už je hotové, je to vytisknutý, je všechno zařízení, jediné, na co čekám, jsou poslední papíry od úřadu, abych měl všechno, abych měl daně a všechno, abych měl prostě legální. Takže to je jediný důvod, proč se to trošku posune do příštího týdne. Každopádně křest už bude teď a nějaký knížky už rozdám, ale na tom se nechci úplně bavit, to budou taky překvápka. Každopádně, samozřejmě z té knížky, jak se bude prodávat ta knížka, tak to budou první peníze z toho, co dělám. Už píšu články 5 let, 2 roky se starám o facebookové stránky a před rokem jsme začali s projektem Fotbal netradičně. Takže z té knížky budou první peníze a samozřejmě peníze rovná se svoboda. Svoboda rovná se víc času na videa, víc času na časopis, víc času na další projekty, kterých mám v hlavě obrovské množství. A pokud by vám je teďka řekl, tak mi řeknete, že jsem blázen. A můžete být v pohodě, za 3 roky mi řeknete, že jste rádi, že jsem byl takovýhle blázen. A možná i dřív, možná za 2 nebo možná za rok. Uvidíme, jak rychle to pojede. Každopádně nápadů v hlavě je hrozně moc, ale jsou na to potřeba peníze. Takže proto ta knížka, proto jednak dát lidem velkou hodnotu, kterou jsem tady neviděl, ale zároveň vydělat dostatek peněz na další projekty. Takže knížka extrémně důležitá, ale o té knížce ještě bude spousta videí, takže vám přesně řeknu, že ono to zdaleka není jenom o té knížce. Budou tam produkty v podobě uzavřených videí, uzavřených live streamů nebo uzavřených diskuzí. Všechno tohle bude jenom pro lidi, kteří budou mít knížku, ale o tom vám ještě dám včas vědět dostatek informací. Během příštího týdne se všechno dozvíte. Každopádně, ještě teda plynule přejdeme na poslední otázku. Jo, a ta byla, co se týče ještě facebookových stránek, tak ani na facebookových stránkách nejsem sám, kdybych tam byl sám, kdybych se z toho zbláznil. Konkrétně na facebookových stránkách mi pomáhá několik lidí, jejich opravdu už jsou to desítky, není to v jednotkách, ale řekněme, že na všech stránkách může být dohromady, nechci úplně plácat, ale jdeme tomu 35 lidí, 35 a 30 lidí na všech stránkách dohromady. Nejsem teďka úplně jistý, kolik jich je konkrétně, ale takhle bych si tipnul kolem 35. Každopádně, každou stránku, kterou jsem měl, tak jsem ji buď koupil, nebo založil. Většinu z nich jsem koupil. S tím, že jsem potom společně s Vilkem jsme začali jsme ty stránky předělávat, dávat jim jiný obsah, aby lidé dali větší informace, větší hodnotu a dělali jsme to jinak než ostatní, líp než ostatní, mnohem líp než ostatní. To byl hlavní cíl. Teďka už máme těch stránek několik a na každý stránce je hlavní admin. To znamená, že já facebookové příspěvky nepřidávám. Dejme tomu na Facebooku časopisu vede Martin Kondr. Bundesligu vede Samuel Halamiček. Fakta vede Martin Štěrba. Premier League Samuel Durinský. Momentálně ještě rozjíždíme Troll Fotbal a La Ligu, kterou vede Samuel Vilkovský, který mě osobně zároveň pomáhal a dělal všechny projekty se mnou, je to moje pravá ruka. Všechny projekty, které na facebookových stránkách dělal, tak jsou z drtí většiny jeho součást nebo jeho zásluha, protože on přidával ty příspěvky a postupně přidával další a další adminy. Každopádně, co se týče těch adminů, těch stránek na Facebooku, tak si musíte říkat, jo, oni tam přidávají příspěvky, tam musí být perfektní grafy, musím skvěle pracovat v Photoshopu, hele, bullshit, vůbec ne. Já jsem asi nejhorší člověk, nebo jsem fakt hodně špatný na grafiku, až tragický, kluci se mě občas dělají srandu. A je to úplně v pohodě, já to beru, protože mi to nejde. A já osobně ani nemám potřebu se to učit.
protože radši soustředím na jiné věci. Každopádně, i já takovýhle příspěvky dokážu. Máme jednoduchý systém, jednoduchý návod, aby ty příspěvky dokázal udělat úplně každý. Je to fakt hodně easy, zabere to 3 minuty. Když se to ze začátku 5 minut, když se to naučíte 3 minuty a je to fakt hodně easy. Není tam nic náročného. Na každý stránce jsem udělal příručku, podle který lidi přesně ví, na co mají klikat, co mají dělat, kdy mají přidávat jeden příspěvek, kdy mají druhý, proč ho mají přidávat, jak ho mají přidávat. Všechno je daný v příručce, jsou tam přesně daný kroky, co kdy, jak dělat. Je to takový fotbalový McDonald's. Všichni přesně ví, co mají dělat, pokud to dělají, je to jeden perfektně fungující kolos. Takže tohle jsem chtěl říct. A ještě jedna věc, kdybyste chtěli na jedné z těchto stránek dělat admina, mít součást velkého projektu, který má přesah a dostat se do komunity lidí, kteří chtějí změnit něco, co se týče fotbalu v Čechách, tak můžete být admini na jedné z těchto stránek do popisku. Dávám odkaz na každou jednu z těchto stránek. Mrkněte se na ně a pokud budete chtít na jedné z nich dělat admina, tak nepište mě, ale napište přímo na tu stránku. Pokud napíšete mě, já vás stejně na tu stránku odkážu. Takže je to úplně zbytečný. Pokud chcete admina, pište přímo na tu stránku a kluci, kteří tu stránku vedou, tak už se s váma rovnou domluví, ukážu vám věci. Pokud budete mít potenciál, super, půjdeme do toho. Pokud ne, řekneme, hele, ještě potřebuješ trošku chvilku na něčem pracovat, sledovat víc fotbalu, aby tam byl větší přehled a pohodička. Každopádně možnost tam je, napište na konkrétní stránku, na jakou chcete dělat admina. A nevidím v tom žádný problém, těším se na vás.